Takže, milé dámy, vážení pánové, dnešní hlavní přednášku bude mít pan profesor Kroupa, který je čestným členem naší kosmologické sekce. Pracuje nejenom na univerzitě v Bonnu, ale i na Karlově univerzitě. A já nebudu zdržovat a dám mu hned slovo. Jak vznikají supermasivní černé díry? Děkuji. No tak já musím mluvit v češtině, to je... Tak se omlouvám, že to nebude tak dobrý a co tady se ukazuje, bude v angličtině, protože nemám ten čas to přepsat všechno do češtiny a čeština taky není tak dobrá, tak to budu zkoušet vysvětlit v češtině a možná s nějakou pomoc. Tak jak vznikají supermasivní černé díry, to je jedna z největších astrofyzikálních problémů dneska. My jsme vydali ten článek, kde jsme vypočítali, jak to je možné. No tak to jsem já, tady Ladislav Šubr, on je ten direktor toho astronomického ústavu na Karlově univerzitě. Tereza Jerábková byla studentka, která se mnou pracovala a Longwan byl Humboldt Fellow v Bonn. Nejdřív introduction v češtině, to je úvod, ano, úvod. Tak my máme nejdřív ty, tak skála, to znamená, že my tady máme ten horizont, černá díra a pak ten horizont, odkud v ten tom rádius světlo nemůže jít pryč, jo? Tak to se vypočítá taky, to je ta hmotnost ty černé díry. To je rychlost světla, no a jenom aby jsme to vypočítali, tak naše galaxie má černou díru, která je podobně těžká a ta dílka je 0,1 astronomických units. No a když to je tisíckrát víc těžká, tak to je taky tisíckrát větší, tak to nám dává taková ta skála, ty dimenze, ty černé díry víceméně. No a teď se můžeme podívat, co známe, tak tady je naše mléčná dráha, my jsme tady a tady je ta skála, to jsou tak ty 30 kiloparsek a vevnitř tady máme už hodně data, tam se ví, že tam je černá díra, která je také těžká a tam v centrum, tady vidíme, to je 0,2 parsek, je hvězdokupa kompaktní. A tak to je to, co 0,2 parsek. A úplně v centrum, tady máme tyhle ty hvězdy, které se pozorují, to je ta známá hvězda S2. A tady v tom je ta černá díra. A to víme, protože v Garching udělali takový film, to jsou 16 let, to pozorovali a to je ta hvězda. Každý bod je tady hvězda a to je ta S2 hvězda a když se to nechá běžet, tak vidíme, jak ta hvězda udělá takový ten keperskovej ten orbit víceméně. No a proto teď víme, že tady je ta černá díra a taky jak je těžká. Tady taky to je hezky ukazuje, že se všechno hejbá. Každá hvězda nějak někam pluje a to znamená, že to ukazuje hezky ten problém v astronomii, že je velmi těžký udělat nějaký ten reference frame. Protože když něco pozorujeme, tak chceme vědět, jak se věci hejbají mezi sebou, ale na tom potřebujeme ten reference frame. To, jak se to říká? No měřítko, které je absolutní. Ale když se všechno hejbe, tak je to veliký problém, něco takové vytvořit. No a tak to hezky takhle ukazuje, protože ve smíru se úplně všechno hejbá, ale my potřebujeme nějaké ten měřítko, aby jsme to mohli dobře zaměřit. No. A tady vidíme ta skála, to je 0,05 parsek, tady to celé. No. Tak pak máme tu jinou galaxii, to je ta M87. Tam ta galaxie je asi 100krát, no 10krát tak víc těžká než naše mléčná dráha.
Tady se taky vidí zase skála, tak to je docela veliká galaxie, těžká, a v tom centrum se, my víme, že tam je černá díra, která je také těžká. A když se Event Horizon Telescope Collaboration udělal ten snímek, že oni vzali radioteleskopy na celé planete, to znamená, že celou Zem používali jako jeden radioteleskop a s tím mohli jít úplně dovnitř a tam našli ten obraz, a ten obraz znamená, že tady je to je plyn, který je tak asi 10 na 10 Kelvin horký, to je plazma. Tady ta dimenze jsou jenom 650 AU. A proč to takhle vypadá? Tak to se rozumí, když vezme takový, když si představíme, že to je takový plyn, který se točí, to je diskus, ten se točí a ten plyn má takovou temperaturu, tak to vypadá jako modře. Ale když tam teď dáme černou díru, tak je to červený, protože ty fotony, které z toho jdou pryč, se začervenaly. Že musí vylézt hluboký gravitační, jak se říká, potenciálu, no a tak to vypadá červený. A tady už je to tak jako těžké pro ty fotony se z toho dostat, ztratit tolik energii, že už je vůbec nevidíme. I když tam ještě jsou, ale oni vyjdou, ztratí hodně energie a k tomu jsou, ten orbit je okřevený, že oni letí někam jinam než k nám. Jo, tak proto to tak vypadá, že tam je jako ten černý bod, to je, a proto se to taky jmenuje stín černý díry, protože fotony z toho k nám už nemůžou vyjít, i když ten horizont je ještě menší. Jo. Tak, a k tomu se to točí, relativistice, velikou rychlostí, a když my to vidíme z toho úhlu, když ten pozorovatel je tamhle, tak to vypadá tady víc jasný, protože to je ten relativistický boost, že ty fotony jsou to trošku jasnější. No a proto jako my, to se teď rozumí, proč to takhle vypadá, a teď taky udělali obrázek černé díry naší mléčné dráze a to vypadá úplně jako to samé, jenom že to je mnohem menší, protože ta díra je méně těžká. No a tak to je prima. A teď my víme taky, že tyhle ty černé díry, tak veliká těžká galaxie má těžkou černou díru a ne tak těžká galaxie má ne tak těžkou černou díru, to je ta korelace. Proč to tak je? Že to je taky taková ta věc, tak. A my taky, tak tady se ta korelace, tady vidíme, jak je těžká ten centrální objekt v galaxii, to jsou milion slunečních hmotnost, a tady je tak, jak je těžká ta galaxie, ta sferoidální galaxie, ne disk, ale ten sferoid, to je důležitý. Tak my máme tady našu mléčnou dráhu, je takhle těžká, ten sferoid, ten bulge, a černá díra je asi takhle těžká. No a ten jiná galaxie tady je asi takhle těžká, celá eliptická galaxie, a ta černá díra je asi takhle těžká. No a pak máme hodně jiných takových galaxií, kde astronomové to vyměřili a se vidí hezky tady ta korelace. Taky se tady hezky vidí, že když jdeme dolů a ten sferoid je méně těžký než tady tohle, tak už tam nevidíme černé díry, ale místo černé díry tam vidíme hvězdokupu. To jsou hvězdokupy, které jsou také těžké. A když jdeme nahoru, tak ty hvězdokupy tam taky jsou, ale pak se objeví ta černá díra a ta korelace je víceméně ta sama. Tak to je velmi důležitý taky aspekt, který se musí rozumět. Tak my musíme rozumět, proč vůbec vznikají, musíme rozumět, proč je tady ta korelace, a musíme také rozumět, proč tady nejsou černé díry, proč tam se jenom hvězdokupy. Tak tyhle ty tři věci. Tak tady máme černou díru, jenom tu centrální hvězdokupu.
A k tomu ještě vidíme, že ten z ty černé díry vypadají, že vznikají úplně hrozně brzo v kosmos. Jo? Tak tady je big, ten teplý třesk, ten Big Bang, tady. To jsou gigajours a to je čas. A tady se myslí, že asi první hvězdy vznikly, tak 200 milion let pozdějc. No a pak se tady vidí, to je zase to sami, tady jsme už 12,6 miliard let, tak tady se už teď vidí, že tyhle ty kvazáry se objevují. A tady to je tak hustota těch kvazárů v volum. Tak tady se, to jsou ty velmi jasný kvazáry a to jsou méně jasný kvazáry, jako ne tak no jasný. No tak to znamená, že my vidíme, že tady nějak v tom redshift, rudý posuv, v tom rudým posuvu, které je takhle jako asi kolem 7-8 možná vidíme možná i 10 už ty první kvazáry. A to je velmi, velmi blízko u velkého třesku. A taky se pozoruje tohle z toho tady, tohle z toho červeného po redshift, že tady máme takhle velmi těžkou černou díru, aspoň to se interpretuje, tady se vidí jenom, že tam je něco velmi, velmi jasného, to je kvazár, u tohle z toho červeného po, jak se říká, po? Posud, jo. A takhle už, a to světlo se interpretuje, že tam je černá díra, která takhle je takhle těžká a tam akretuje hmotnost a proto to takhle září. Ale to je interpretace, to se neví, jestli to tam opravdu je, to je ale interpretace, že tam je taková těžká díra, jenom 700 milion let po velkého třesku. A to znamená, že když se tohle to chce rozumět, že by jako tam byla černá díra, která roste, protože tam padá plyn do toho, tak by se muselo začít s nějaký černou díru, která už je takhle těžká u toho červeného posudu, a že by pak jako furt kontinuálně jako do toho padal plyn bez omezy celých z té doby Z30 až do té doby. To by se potřebovalo, jenom že na to je jako ta fyzika není, protože se neví, že by jak něco takového může vzniknout jenom 100 milion let po velkého třesku a jak je to možný pak, že to může takhle růst tak daleko s takovou velikou, že by tam padala tak hodně hmotnost toto. Tak to jako na to není fyzika. Tak my máme tyhle ty problémy, jak vznikají ty černé díry, jak můžu vzít tu hmotnost, aby to bych dal do víc těžké než milion slunečních hmotnost takhle dát dohromady, aby to byla černá díra. Proč je ta korelace s galaxií? Těžký galaxie má větší, to je ta jiná otázka. A k tomu, jak je to vůbec možné, že takovýhle černé díry vzniknou tak brzo po toho horkého třesku. To jsou ty tři problémy. Proč představíme, že je ten třesk, pak je ten univerzum se zvětšuje a ten plyn v tom, ta teplota klesá a proč to není možné, že najednou tam je nějaká plynový oblast, která padne a udělá černou díru. Proč to nefunguje? Protože kdybychom měli takovej ten plynovou gas cloud, plynový mrak, který chce padat, protože to těžký gravitace, tak se to jako ta hustota roste,
To znamená, že někde přijde čas, kdy ta hustota je tak veliká, že fotony už nemůžou pryč a pak se to bude oteplovat vevnitř. A když, teorie jenom hypoteticky, kdyby to mohlo padat tak daleko, že to bude už hned černá díra, tak ten plyn bude relativistický, to znamená, že bude začne hrozně zářit fotony a s tím ztratí hodně hmotnost a taky ten tlak, ty foton na ten mrak zničil. Jo? Tak to znamená, že to není možné, že na takový mrak jenom padne a udělá černou díru. Jako to fyzikálně vůbec není možné. Protože se to, ta hmota se vždycky brání. Velmi silné. Tak to se může tak rozumět, že když to padá, když máme ten obrázek, tak tady to teď jako je velmi hustý a tam na to padá ta hmota, ten plyn, tak to začne zářit, takhle to padá s tou časově ta hmotnost to padá, tak to začne zářit. A s tím, že to záření začne regulovat, kolik hmotnost může padat do toho centrum, tak my víme, že ten centrum, kdyby tam byla nějaká ta černá díra, tak to může růst jenom takhle. A to znamená, že to trvá moc dlouho. To znamená, když začneme něco takového a chceme něco takového, aby se z toho jako ta černá díra vyrostla na něco takového, tak potřebujeme na to celý gigajour a s tím, že jsme ještě velmi konzervativní, že jenom málo hmotnosti je ztracený s tím, že fotony z toho jdou pryč a takový čas nemáme. Jo? Tak to nějak to nefunguje. Ale my stejné, co se stane, když takový mrak kolabuje, tak jak to kolabuje, tak to udělá hvězd do kupu. To vždycky tak je, to pozorujeme, protože tady tam jsou variace v hmotnosti a nějaké ty oblázky jsou víc hustý a to tak tam spadnou a udělají hvězdu, co znamená, že celá ten mrak nejdřív udělá hvězdokupa, která padá do sebe. No, tak to je takovej ten zajímavý idea, že hvězdokupy asi jsou důležitý. Ale nejdřív, jak příroda udělá, vytvoří černé díry, tak to je velmi dobře známý, to se stává hvězd. Tak hvězda je takový mrak, který padá, pak ale když je hustota tak veliká, pak začnou nukleární reakce a to zastaví toto padání. Když ty nukleární reakce jsou hotové, pak ten centrum může zase kolabovat. A pak z toho se může udělat černá díra. Tak to známe, to je těžká hvězda, 20krát víc těžká než Slunce. Za míň než 50 milion let my víme, že část těch hmotnost bude v černé díře. Tak to je standardní astrofyzika a to asi má 10% těch hmotnost. A jiná věc je, že když vezmeme dvě takové černé díry, tak to je velmi efektivní růst další černé díry. Protože když vezmeme dvě černé díry a oni se můžou kombinovat, tak ten výsledek je hned dvakrát tak těžký, že se hned žádná energie nestratí z toho. To znamená, že my víme, že můžeme udělat tenisty a také my víme, že tenisty proces je velmi, velmi eficientní. A to se pozoruje tady z těch LIGO, to pozorování těch gravitačních vln, tak tady je ten jeden event, to je jedna černá díra, která dorazila do jiné černé díry, tak oni se spojili, to jsme viděli z těch gravitačních vln a my víme, že ta černá díra, která vznikla, je takhle těžká. To znamená, to plus to je hned to samé jako to, nesto jenom pár procent mín. A ty pár procent, to je ta energie, která se ztratí z gravitačních vln.
A to se vidí všech. To znamená, že to je velmi efektivní, to kombinování dvě černých dír, pak dostaneme něco, co je dvakrát tak, jako která je ta suma, a když vezmeme to a to, tak zase dostaneme sumu. Tak musíme najít nějaký mechanismus, aby to fungovalo takhle, aby jsme nejdřív vytvořili černou díru z hvězdy a pak hodně černých dír dali dohromady. No tak jak to můžeme udělat, že jako potřebujeme asi 10 000 takových černých dír, aby jsme je rychle dostali dohromady. Je to vůbec možný? Tak máme takovou hvězdokupu, která, tak my máme ten koncept, že máme černý ten horký tresk. V začátku univerzum se expanduje, tam ten plyn ztratí teplotu, kolabuje a jak to kolabuje, tak v centrum vznikne hvězdokupa. Tak ta celá galaxie, jak to začne kolabovat, v centrum nejdřív vzruste taková hvězdokupa, tam jsou těžké hvězdy a méně těžké hvězdy. A taky, tak to se stane a cenec takový ten kolaps takového plyn obraku trvá asi bilion let. To se stane eliptická galaxie. A to my víme, že eliptické galaxie tak rychle vznikají, ale v centrum to začne a za 50 milionů let už máme hvězdokupu z těch méně těžkých hvězd a černé díry. Tak to dnes to funguje, to trvá asi 50 milionů let a to je úplně začátek, protože to začne kolabovat a v začátku úplně rychle se tohle vytvoří. A v té době ta galaxie roste. No. To otázka je to možné dát dohromady všechny ty černé díry do jedné veliké černé díry a jak dlouho to trvá. Tak to je teď ta otázka. To se může vypočítat. Máme takové, to je hvězdokupa z černých dír, tak to se může dát do počítače, na to jsou programy, to se vypočítá a my víme, že to nejde. Takhle to nejde. A to je proto, že co se děje, je, že v centrum takové hvězdokupy, ty černé díry tam lítají a jednou za čas se vytvoří dvě hvězdokupy, dvě černé díry, které rotují kolem sebe a oni vyhazují jiné černé díry. To znamená, že ten kolaps pak je stabilizovaný a to se hezky vidí tady v tomhle obrázku. To je velmi důležitá vědecká práce, to je z Polska a to je Němec. A tady vidíme ten rádius takové hvězdokupe, to je půlka hmotnost je v tom rádius a tady to je ten centrum, takový ten core rádius, co se jmenuje. Tady máme čas a to jsou kolem 2,7 bilion let. No tak ten centrum tady kolabuje a top kolabuje, protože tam je termodynamická instabilita, že ten centrum, jak se to kolabuje, tak jsou rychlejší a rychlejší. To znamená, že můžou pak dávat víc energii pryč, protože černé díry, které jdou skrz centrum, pak vyletí rychlejc. To znamená, že centrum ztratí energii, ale s tím, že ztratí energii, zcrkne a s tím jsou ještě rychlejší. To je taková ta gravitační instabilita v těch takových systémů. To znamená, že ten centrum chce kolabovat a tady kolabuje a chce udělat větší černou díru, ale nemůže, protože se vytvoří dvou hvězdy, ale dvě černé díry, které jsou jako v binary. No. A ty pak vyhazují jiné černé díry. To znamená, že ten centrum pak zase vyletí a pak se to zase stane. A tak to furt osciluje, to se jmenují gravotermické oscilace v těch systémů. A ta celá hvězdokupa pak je stabilní, že žije hodně bilion let, ten centrum takhle pracuje a celá hvězdokupa víceméně trošku víc a víc se zvětšuje, ale nemůžeme dostat tu černou díru tady. To nejde. No tak to hned nefunguje. A
tak to hled nejde. No. Tak, takový hvězdokupy jako černý dýr se nemůžou od sebe sami dostat do toho stavu tady. Ale to funguje. My teď víme, jak se to může udělat, a to je docela jednoduchý. A to jsme tady publikovali. Ono se tohle, ten proces musí dát do toho kontextu, že celá galaxie vzniká. To není jenom ten centrum a ta hvězdokupa, ale kolem hvězdokupy je celá ta galaxie, který začíná vznikat, protože ten celý mrak padá. A v centru máme tu hvězdokupu. A co tam padá, to je plyn. Tak to znamená, že my víme, protože se pozorují elektrické galaxie dneska, a my víme, protože můžeme pozorovat ty hvězdy v těch galaxii, jak rychle ta celá galaxie vznikla. A my víme, že takové elektrické galaxie vznikly z toho, že v jednom pádu, protože to bylo velmi rychlé. Větší elektrická galaxie vzniká rychlejší než menší. A to je proto, že to takhle může padat. No tak tady je ten film takovýho, to jsme vypočítali tady v Praze. To je takový ten mrak. Tady vidíme, jak je to, tady máme 120 tisíc parsek a tady taky. A to je hustota tady. A teď vidíme tady ten čas. A teď vidíme, jak to padne, a tady máme už teď galaxii. A tam jsou hvězdy, tady vidíme, že supernova explodují. No a tady hezky se vidí, a to chci jenom rychle ukázat, že jak to padne, tak tady je ten začátek, a když to teď začíná kolabovat, tak v centrum je ta hustota nejvíc, a tady vzniká ta první hvězdokupa, která pak bude mít ty černé díry. A to jde rychle. To se vidí, že to už je o 250 milion let, už máme tu hvězdokupu. No tak hezky funguje. A co se pak stane, je, že v centrum je ta hvězdokupa, která teď má hrozně moc těžkých hvězd, a ty těžké hvězdy jsou velmi záživé, tak oni vytlačují ten plyn, který chce dovnitř padat z té galaxie, která ještě se vytvořuje, tak ty fotony z těch těžkých hvězd nedovolují, aby ten plyn do toho padnul. Tak ta hvězdokupa tady žije, a ta galaxie začíná se vytvořit kolem tomu, ale a my můžeme vypočítat, jak je jasná taková ta hvězdokupa, tak tady je ta jasnost slunečních, a tady je čas. A když se v centrum vytvoří taková hvězdokupa, která je tak těžká jako 10 na 8 slunečních hmotnost, tak v těch prvních 50 milion let asi je tak jasná jako 100 našich galaxií, protože má tolik těžkých hvězd, že to vypadá jako kvazár. A ta jasnost opravdu je tak jasný jako kvazár. Tak tohle ten objekt je velmi kompaktní a vypadá jako kvazár. Tak to možná, že nějaké kvazáry opravdu jsou takové hvězdokupy, a pak, když se to vyvíjí, tak ty těžké hvězdy se stanou do černý dýr, ta jasnost jde dolů, a pak dneska vidíme objekty tady, které mají takovýhle, jsou takhle jasný, a takovýhle, to se jmenuje Ultra Compact Dwarf Galaxies, ty se pozorují. My víme, my můžeme vypočítat, kolik černých dír v nich jsou, a to opravdu tak vypadá, že ty UCDs, jak se jmenují, které jsou starý, které se vytvořily ne v centrum galaxie, ale byly asi nějak vyhozeny, tak ty vypadají tak, jak asi museli dřív vypadat a byly takhle jasný. Tak takové objekty známe, tak to je OK. A tady to vypadá opravdu jako kvazáry v těch prvních 50 milionů let. No tak, a to se jmenuje Jerábková objekt, protože ona to publikovala v tom článku. Tak tohle ten systém máme, je velmi jasné, vypadá jako kvazár. A taky, protože ty těžké hvězdy mají vítry, tak ty vítry nesou materiál ven,
ty hvězdy kolidují. To znamená, že máme hodně těžkých hmot, elementů, které jdou pryč, a taky jsou supernová exploze, tak tam je silný vítr, který z toho jde ven, a ten bere, jako nese ven taky, jiný elementy, jako carbon, iron a tak, oxygen. A tak to vypadá opravdu jako kvazar, který má takový ten outflow, takže z toho jde pryč plyn. A to vypadá jako kvazar. To máme, a teď ta otázka je, co se stane. Když ty černé hvězdy skončí život, máme ty černé díry a ty fotony jsou pryč. To znamená, že teď je tam ta hvězdokupa, tam jsou ty černé díry a už žádný ten vítr a taky ne fotony, který drží, drží ten jiný plyn, aby se tam nemohl dostat, tak to znamená, že ten plyn z té celé galaxie teď může padnout dovnitř. No, tak ten plyn do toho padne, a otázka je, je to možné, že ten plyn, který teď do toho padne, může komprimovat tu hvězdokupu černých dír tak, aby vznikl ta černá díra. Tak to jsme vypočítali. Ta otázka je, jak dlouho to může trvat. A to jsme vypočítali, tak tady máme rovnici, to je energii, tý hvězdokup, tady je ten plyn v té hvězdokupe, který do tý padá. Tady máme tolik černých dír, to je ten rádius té hvězdokup, a tady se to je ta energie v rychlosti. A my můžeme z toho vypočítat, jak ta rychlost roste s časem, jestli se to komprimuje. To je důležité, protože když rychlost těch černých dír bude tak 1000 kilometrů za vteřin, začnou zářit gravitační vlny, a to znamená, že ta hvězdokupa z černých dír začne ztrácí energii z gravitačních vln a úplně kolabuje. Tak proto to potřebujeme, a taky my počítáme, jak rychle se to zmenšuje nebo změní. Na to potřebujeme tu energii, to je tady to. A tak tohle je ta rovnice, jenom že uděláme ten differentiated, a ta energie je tady, ten plyn, protože ta černý díry se teď točí kolem sebe a tam je ten plyn, tak oni ztratí energii, protože akretují plyn, a tohle to. A k tomu ale se vytvoří ty černý díry, dvou černý díry, které zase začnou, když přijde třetí černá díra, tak můžou vyhodit ty černé díry. Tak to znamená, že ty dvou hvězdy, jako dvou černé díry, binaries, jsou energii, která oponuje ten kolaps. To byly tam ty gravotermické oscilace. Tak to je ten term tady. Tak to jsme do toho dali a vypočítali, a to také tady je jeden výsledek. To je ten rádius té hvězdokupy, tady to začíná s 1 parsek. Tady máme hvězdokupy 100 000 černých dír. Každá černá díra má hmotnost 50 slunečních, to je správně, protože vznikly z těžkých hvězd v začátku univerzum, kde nebyly hodně jako metalů, to znamená, že ty černé díry jsou těžké. Jsme velmi opatrní, to znamená, že ta hvězdokupa má vevnitř tolik plynu, jak je hmotnost hvězdokupy, a začneme s parsek, a takhle se to vyvíjí, ten rádius, ono to je míň na míň veliký, ten rádius se zmenšuje. Tady ty dvou hvězdy, dvou černé díry už jsou tak dohromady, že už nemůžou, že cross section for further interactions, nevím, jak se to řečne v češtině, že ty jako te, že už nemůžou oteplovat tu celou hvězdokupu, a tady ta velocity distance, ta rychlost černé díry je 3000 km za vteřinu,
A když se to nestojí, jako ta celá hvězda kupuje v tom stavu, tak úplně imploduje, protože vyhodí gravitační vlny a ty 100 000 černý dír kolabují do veliké černé díry. A to trvá tak 150 milion let. Tady to je víc, že můžeme začít s jiným rádius a taky máme rozdílné hmotnosti černý dír, ty hvězdokupy. A tak tady vidíme, že je to možné udělat ten kolaps během jenom méně než 100 milion let. No tak a tady není kolaps. No tak ty zajímavé, taky zajímavé je, že tady nemáme ten kolaps. Tady ano, ale tady ne. A to je velmi důležitý, jak pak ukážu. Tak to funguje a můžeme, my víme, že ten proces může vytvořit velmi rychle taky velmi těžkou černou díru. No, tak to funguje. No a co je s tou korelací? Tak ta teorie může vysvětlit tu korelaci s galaxií. O ten studie. Že tady nemáme jenom hvězdokupu a tady máme tu černé díry a proč máme tu korelaci. Tak ano, to funguje a to funguje dost jednoduše. Nejdřív musíme pamatovat, že potřebujeme ten kolaps. To znamená, že takovýhle galaxie, které nemají ten bulge, ten sferoidální, tu sferoidální komponenty, nemůžou mít černé díry, jestli ta teorie je správná. Tak takovýhle galaxie nemůžou mít takový černé díry. My víme ale, že asi půlka všechny z těch disk galaxií má takovou ten bulge. To je eliptická galaxie, to je ten bulge, naše galaxie to taky má. A tyhle vypadají úplně jako eliptické galaxie, více úplně to samé. A my víme, že tyhle vznikají velmi rychle. Tak my známe, když se podíváme na tyhle eliptické galaxie a tyhle z těch centrálních bulges, takže my víme z tyhle práce tady, že jak jsou starý, jako to se může pozorovat, jak jsou staré ty hvězdy v tom, jakou metallicitu mají a jakou alfa element abundance. No, tak to taky metallicita. A to se může pozorovat a z těch data se vypočítá, jak rychle museli vzniknout ty eliptické galaxie. To znamená, že my víme, že těžké eliptické galaxie, tady máme 10 na 12 slunečních hmotnost, vznikly během asi půl bilion let. Ta celá galaxie, jako to bylo asi nějaký cloud, prosím? Fluktuace. Ne, cloud, gas cloud, mrak, ano, mrak. Ten mrak kolaboval a za půl miliard let tam byla galaxie. Tak to my víme. A méně těžká galaxie trvalo díl. Biliard let. Tak to je důležité to vědět. To znamená, a to, na to jsou hodně práce, to znamená, že když se tady na to něco podíváme, tak máme Andromeda, která má takový ten bulge a ten asi vznikl za bilion let a taková těžká eliptická galaxie asi vznikla za půl bilion let. Ale tady je těžší, tady je víc hmotnost než tady. To znamená, že když taková těžká galaxie vznikla takhle rychle, že tam byly hrozně moc hvězd se tam vytvořily za malý čas. Tak tady vidíme, že taková těžká galaxie se vytvořila takhle rychle. To znamená, že jsme tam musíme pozorovat tak, že 10 000 slunečních hmotnost za rok se tam narozí nových hvězd. Naše galaxie dneska dělá takhle jedna. Tak my jsme tady, jedna sluneční hmotnost za rok se vytvoří jako hvězdy teď v galaxii a ty hvězdy byly tak asi 10 000 krát rychlejší nebo vyšší. Pozoruje se to? Ano, tady máme ALMA data. Publikace tady a tady máme ten star formation rate, jak rychle se tvoří tam hvězdy
a tady je ta hmotnost té galaxie a my vidíme, že a to je jako u redshift 4,8, to znamená 1,2 bilion let po velký otřesku. A tady opravdu vidíme, že takové galaxie v mladém univerzum existují, že měli opravdu hrozně rychle vytvořili hvězdy, tak to je hezká konsistence. No. A, tak my musíme teď vytvořit tu celou galaxii, máme ten star formation rate, jak se to jmenuje, jak rychle tvoří ty hvězdy. To znamená, že máme tu hmotnost galaxii, my víme, jak rychle vznikla ta galaxie, to znamená, že my můžeme vypočítat, kolik hvězd se narozily za čas. My také víme z toho, z takových data, že tím víc hvězd se rodí v galaxii, tím težší je ta nejtežší hvězdokupa, která se tam tvoří. To jsou ty data. Tak to je jedna galaxie. V té galaxii v té se teď tvoří jedna slunce za rok a celá galaxie vytvořila mladou hvězdokupu, která je asi takhle těžká. Tak my máme takovou korelaci, že galaxie, které mají vyšší porod hvězd, taky tvoří těžší hvězdokupy. A to je jednoduchá teorie, která velmi dobře funguje. To se jenom to se může hezky vypočítat. To znamená, že když ta galaxie tvoří tolik hvězd za čas, to je ten čas, tak víme, kolik hvězd se narodí v té době. Ten z těch hvězd, které se narodí, jsou distribuovaný v hvězdokup. To si musíme integrovat, tak on všechny hvězdokup dát dohromady, abyste měli tu hmotnost. Tam je jedna hvězdokupa, která je velmi těžká. To je ta nestá hvězdokupa, ta je jedna v galaxii, která se v té době může vytvořit. A když máme dvě rovnice, tady máme, to ty můžeme vypočítat, a to je ten linie tady. A to funguje, když je delta 10 milionů let a tak dlouho žijou molekulární mraky. Jo, tak to je velmi hezky, to všechno opravdu krásně funguje. To znamená, že teď můžeme vypočítat, když máme ten porod hvězd, jak je těžká ta hvězdokupa v té galaxii. To je nejtěžší. Prosím? Tam ty černé čárky, to jsou naměřené hodnoty? Ano, to jsou měřené, ano. Jedna je galaxie, která narodila takovou hvězdokupu teď a ona rodí hvězdy takhle rychle. Jo, ano. Tak my víme, že tím výš je ten porod nových hvězd, tím těžká je ta hvězdokupa, ta nejtežší hvězdokupa, a ta nejtežší hvězdokupa vznikne v centrum galaxie, protože tam je nejvíc hmotnost. To jsem teď řekl, a to znamená, že teď se to může vypočítat, všechno dát dohromady, a tady zase máme jako předtím, ta hmotnost centrální objektu, tady ta je hmotnost celé galaxie, to jsou ty pozorované černé díry v těch galaxiích, tak každý bod je galaxie a černá díra. A když teď používáme tu teorii, jak jsem teď vysvětlil, tak máme ten výsledek. A to zajímavé na tom je, že do toho nešlo, tam nebyly nějaké faktory, které jsme museli nějak změnit, aby jsme to dostali, ono to automaticky krásně jde skrz data. A ta věc je taky, ne, že to jde skrz data, ale taky ten slope, jako ten úhel, slope, taky je správný. A to je docela zázrak, musím říct, že to opravdu takhle funguje, protože to nemuselo fungovat, ale ono to takhle vyjde. No.
K tomu je, tady vidíme, že tady ta, ty čárky jsou jiný než tyhle ty čárky. Tady ta teorie, která nám dá tohle sto, taky nám říká, že tady nejsou černé díry, ale hvězdokupa. A to je úplně to, co se pozoruje. To je úplně jako krásný. Tak víceméně, tak my jsme vysvětlili tohle sto, my jsme vysvětlili taky, proč tady nemůžou být černé díry. Ten důvod je, protože i když ten samý proces tady funguje, že to padne ten mrak padne, v centrum se vytvoří ta hvězdokupa, která pak má těžké hvězdy, které se vyviní do černé díry, do hodně černý dír, ale ta věc je, že ten plyn, který padá z té galaxie, to není dost, aby to dalo dohromady. Tak tam zůstane ta hvězdokupa a nemůže se vytvořit ta černá díra tady. No a tak to jsou ten konec. Tak my jsme, tak to jsou ty otázky, jak se můžou vytvořit ty těžké černé díry. To je hlavně z toho, že dáme dohromady hodně těch normálních černých dír a to funguje, protože ten celý mrak padá a tvoří galaxii velmi rychle. Proč máme tu korelaci těžké díry, těžká galaxie? To je proto, že těžké galaxie padají rychle, to je jenom gravitace. To, když máme těžký mrak, tak to víc rychle padne a s tím víc rychle se tvoří hvězdy a proto máme větší hvězdokupu v centru, těžší hvězdokupu v centrum a to jmenujeme tu EGMF teorii. A jak je to možné, že to všechno jde za tak 100 milion let po velkého třesku? To proto, že ta věc je, že asi co se pozoruje úplně vysokým Z, to asi ještě nejsou černé díry, to jsou ty nestý hvězdokupy, které vypadá jako kvazáry. No, tak to jsou ty Jerábkova objects. No a k tomu jsem našel takový veliký problém a to je, že když se podíváme na ty galaxie kolem sebe, tak máme Mléčnou dráhu a Andromeda a my víme, jak jsou daleko a Mléčná dráha a Andromeda mají černou díru. Když se vypočítáme z toho, kolik černých dír jsou jako pro volumen, tak máme 100 milion kvazár ten volumen očekává. To jsou jenom Andromeda Milky Way. A když teď vezmeme 11 megaparsek, tak víme, kolik galaxií tam jsou to 500-600 galaxií. My víme, kolik jich mají takový ty sferoidy, který mají černé díry a dostaneme víceméně to samé. To znamená, že když se teď podíváme do vesmíru úplně daleko pryč, jako Z větší než 5 nebo tak, tak bychom měli vidět v takovým gigaparsek, že bychom tam měli vidět 100 milion kvazarů. A to se nevidí. Já jsem myslel, že tam mám obrázek, ale to nemám. Se jenom vidí tak asi 12. Jo? To znamená, a to, proto se to tady jmenuje, to je ten missing quasar problem, že nám chybí kvazary, protože oni museli vzniknout, protože my víme, že tady jsou, ale my je nevidíme v mladém univerzum. My vidíme jenom velmi málo jich. To znamená, že tam je ještě něco, co se nerozumí. Já si myslím, že to je asi prach. Ten mladý univerzum byl tak plno prachu, protože se vytvořil tolik nových hvězd, které vytvořili prach, že opravdu vidíme jenom do pár jako tam, kde halt můžeme vidět skrz prach a tam vidíme ty kvazáry. No, tak to znamená, že víceméně všechno, co jako tyhle velmi těžké černé díry rychle vzniknou a to všechno standardní fyzika. V tom není žádná divná fyzika, nic exotického, to je úplně, co se musí stát s tím, co my dneska známe. Tak to znamená, že kvazáry se musí vidět asi 200 milion let po velkého třesku
A to hodně jich asi ještě nejsou černé díry, ale to jsou tyhle ty hvězdokupy, ty Jerábkova objects. A k tomu ty standardní fyzice pak se musí vytvořit, že ty těžké černé díry jsou v těžkých galaxiích. Ale to se teď může testovat, protože my teď můžeme pozývat teleskopy a kouknout na ty kvazáry, které jsou v mladém univerzum a kouknout, jestli to je hvězdokupa nebo už černá díra. No tak to se dá hezky testovat. Tak to je ten konec. Děkuji. Tak jo, tak moc děkujeme. Já si teda myslím, že nedostatek těch kvazarů se dá vysvětlit tím, že vesmír je zakřiven a že je to sféra S3 a prostě jsme hodně nízko a tam jich prostě moc není. No. To nemůže to, v plochém vesmíru samozřejmě je problém, ale v zakřiveným ne. Ty výtrysky z těch kvazarů prostě nesměřují k nám a směřují jinam z části těch kvazarů. Jenom to, co směřuje k nám, to vidíme, to, co jinam, to nevidíme. Tak jo, tak další dotazy, tady vaše. Se chci zeptat, a není teda úplně nejjednodušší odpověď, že teorie velkého třesku je chybná? Tak jestli máme víc času, anebo že tak je to jasně, že to je jednodušší, ano. A pak ještě otázku, při těchto těch úvahách brali jste v potaz změněné fyzikální podmínky v tom mladém vesmíru, to znamená, jsou vysoké teploty a je tam ta velká expanze. A ty tady mluvíte o kolapsu, že jo? No. To znamená, jak kolabuje plyn v takovýchhle podmínkách, kdy on má velmi vysokou teplotu a ten prostor expanduje. No tak ono, ta expanze znamená, že ten plyn se chladí, ano. No a to proto se potřebuje tak 200 milion let, než se můžou vytvořit první hvězdy. Jo, tak tady se ptá pan inženýr Oběh. Děkuju. Já bych se chtěl zeptat, jestli by šlo rozlišit, jestli to, co vidíme, co podle této teorie jsou vlastně hvězdokupy v mladém vesmíru, jestli to rozlišit od kvazarů. Tam kvazary by měly asi gamma záblesky třeba například, že jo, a když to hvězdokupy asi ne. No tak to je otázka velmi dobrá a na tom se teď trošku tak jako pracuje, ale to pozorování je velmi, velmi těžké, protože to jsou kvazáry, které jsou velmi, velmi daleko a velmi červeně posunete, ano, červené posunete, tak znamená, že tam nějaký gamma ray blesky nemůžeme vidět a takový ten gamma ray z toho nemůže k nám jít, protože ztratí energii. Tak to není lehký. V naší galaxii je centrální černá díra a je to taky hvězdokupa centrální. Tam to taky, a je zajímavý, že v součástí naší galaxie v tom kulové sféře je asi tak 150 kulových hvězdokup. To jsou vlastně taky velmi početní objekty. Má to nějaký vztah mezi sebou? No tak ty, když ty tyhle z těch hvězdokupy vznikly, ty 150 global clusters, ty jsou velmi starý, tak když vznikly, ta galaxie tady ještě nebyla, že jo? Tak se vytvořila pozdějc. A ten celý proces, jak to fungovalo, to si myslím, že to ještě není dobrá teorie. No. Tak jo, tak už ještě tamhle jeden dotaz. Ale oni jsou část toho procesu, jenomže to, co bylo v centrum, pak asi bylo ještě těžší. Je to zople. Mě právě fascinovalo, jak jste tam měl krásnou korelaci mezi tou křivkou a naměřenýma hodnotama, ale právě na to se ptali pan Oběh, že jak teda ověříte tu teorii, jestli James Webb naměří třeba ty Z vysoký, jak jste říkal, ten rudej posuv, s velkým Z, jestli naměříme ty jeřábkový objekt, jestli
už jsou nějaký změřený, nebo že se našli. Abyste potvrdil tu teorii, vlastně. Ano, to se musí, ano. A když vyjde takový článek, že zase mají nějaký kvazár velmi daleko pryč, tak jim napíšu e-mail a se ptám, jestli se to taky nemůže vysvětlit takhle s tím objektem, a normálně se to neví, protože každý ještě se tak dobře nezná, a každý si myslí, že to vypadá jako kvazár, tak to musí asi být černá díra, která akretuje. A že to je možná ještě mladá hvězdokupa, to na to se ty věci ještě nekoukají. Ale to ano, to je velmi důležitá otázka. A v té práci od Jirábkova et al. Jsme tam už ukázali, že i ten spektrum vypadá jako kvazár. Tak, no. Protože tam jsou tak hrozně moc, tam je veliké množství velmi těžké hvězd, které tak stokrát víc těžké než slunce, a tam jsou možná 100 tisících dohromady, možná i víc, a my neznáme něco takového v okolí. Ale ty těžké zase můžou taky kolabovat v černé díře. No to ano, protože pak je supernova asi a nechá tři černé díry, ano, no. Ale jenom malé černé díry. A to jde o to, že pak máme tu věc dokup černý dír a pak je ten proces. No. Tak jo, tak moc děkujeme za krásnou vánoční přednášku. A já vám přeju pěkný prožití vánočních a novoročních svátků a doufám, že se tady v lednu zase uvidíme. Tak děkuji. Yeah, nothing.